Dobré ráno do Grandioru. Moje přednáška bude mít dvě témata. První bude, a na to se hodně lidí ptá, jaký je stav implementace úrovně záruky vysoká. A druhá je vlastně proces notifikace moje ID do EU. Tak pojďme na to. My jsme vlastně ten proces akreditace úrovně záruky vysoká zahájili už v květnu loňského roku spolu s úrovní záruky značná. A bohužel se nám nepodařilo v průběhu těch tří měsíců, který jsme na to měli, vlastně dokončit nebo dohodnout se na těch konkrétních parametrech těch vlastností pro tu úroveň záruky vysokou, tak jsme vlastně v srpnu požádali o přerušení toho procesu a pokračovali jsme ve vyjednávání těch podmínek. A letos v březnu, když už vlastně jsme ty podmínky měli víceméně dohodnutý, tak jsme obnovili to řízení a formálně jsme ho uzavřeli toho 8. března, jak je vidět i na stránkách vlastně těch akreditací. V té době vlastně neexistovala v Česku žádná služba, která by vyžadovala tu úroveň záruky vysokou. Takže my jsme doufali, že v tuto chvíli nebudeme muset to nějak intenzivně řešit. Pardon. Ale někdy v červnu se vlastně objevily dluhopisy republiky. Je to služba státu, která umožňuje uživatelům založit si dluhopisový účet, který vlastně ze zákona o praní špinavých peněz vyžaduje úroveň záruky vysoká. A to byla taková rána z čistého nebe. Najednou začali ozývat lidé, proč s naším klíčem není možné vlastně se tam přihlásit, když je akreditovaný. A museli jsme vysvětlovat, že ta akreditace je jenom první krok a že vlastně musíme to nejdřív naimplementovat. Takže začali jsme vlastně přes prázdniny implementovat. A byl to takový rychlý běh, protože prázdniny jsou prázdniny, spousta lidí je na dovolených. A rád bych vás teďka provedl tím, jaký má vlastně ta implementace vlastnosti. Tak v první řadě ne každý klíč vlastně je možné pro tu implementaci úrovně záruky vysoká použít. My jsme se vlastně dohodli, že ty podmínky jsou, že musí splňovat FIDO L2 certifikaci a musím obsahovat Secure Element, nějaké to interní HSMko, který má Common Criteria nebo FIPS certifikaci. Takové podmínky splňuje jenom jeden klíč. Vlastně my jsme v průběhu té akreditace diskutovali právě ze společnosti GoTrust, aby dotáhla vlastně L2 certifikaci toho jejich klíče, což se nakonec povedlo zhruba ve stejnou dobu, v jaké jsme získali tu akreditaci. Takže existuje minimálně aspoň jeden klíč, který splňuje ty požadavky ministerstva. A to je právě tento klíč, který je v tuto chvíli vlastně dostupný na CZC ve dvou variantách, USB a USB-C, a který mimo jiné teda účastníci konference obdrželi jako dárek. První věc, kterou jsme museli implementovat, bylo nějaký whitelist těch podporovaných klíčů, na který vlastně jsme vložili jakoby tady ten jeden GoTrust klíč. Malinko s tím nesouvisející věc, ale taky nás malinko zdržela. Museli jsme, vlastně FIDO Aliance změnila způsob zjišťování certifikací letošní rok. Museli jsme přejít z Metadata Service 2 na Metadata Service 3. Vlastně to je služba, kterou provozuje FIDO Aliance právě pro zjišťování těch certifikací. A tam byla taková zajímavá vlastnost, že vlastně neexistovala nebo oni neprovedli automatickou migraci všech klíčů z té verze MDS 2 do MDS 3. Takže poměrně po dlouhou dobu spousta klíčů v té MDS 3 nebyla. A
by se museli znova teda stejně jako loni kontaktovat Google, kontaktovat Windows, aby svoje platformové systémové autentikátory Hello a Android, aby dali do té vlastně, zmigrovali do té FIDO MDS 3. Takže teď už se tam dostali, takže je možné vlastně tuto MDS 3 využívat. Ta je služba zajímavá i v tom, že má pěkný online, někdo napsal pěkný online prohlížeč, to znamená, když kliknete na ten odkaz na slajdu, tak tam si můžete filtrovat jednoduše vlastně přímo, které ty autentikátory, ty klíče mají jakou certifikaci. Je vidět třeba, tady je vidět třeba záznam pro ten identity. Další věc, která byla vlastně podmínka pro tu akreditaci, bylo vynucování zadávání PIN. To je trochu oříšek, protože vlastně vyžaduje podporu protokolu CTAP v prohlížeči a to stále bohužel nemají všechny prohlížeče. Díky tomu vlastně bude existovat také nepříjemné omezení, že vlastně tu úroveň vysokou nebude možné používat ve Firefoxu na Linuxu a na macOS. Tady na tom slajdu je vlastně vidět tabulka, která ukazuje vlastně tu distribuje sama FIDO Aliance, jaká je podpora toho CTAP 2 pod protokolu, to je takový ten sloupeček dole pod značkou vlastně platformy vpravo. Je vidět, že Windows, tam je to perfektní, tam všechny prohlížeče jsou OK, Firefox, Chrome, Edge. Problém je právě ten Firefox, který na Macu a na Linuxu tu podporu CTAP 2 nemá. Existuje nějaká snaha probíhá, ale zatím se to nikam nedotáhlo, takže my vlastně se snažíme vysvětlovat, že pro prostě používání té vysoké je třeba ideálně používat Chrome, ten funguje, ten by měl fungovat všude. Řešili jsme vlastně, jak teda nastavit ten PIN. Existuje vlastně právě v Chromu, existuje celkem pěkně v nastavení přímo zpráva bezpečnostních klíčů, kde je možné si PIN zadat, případně resetovat klíč, pokud PIN zapomenete. To samozřejmě má tu neblahý důsledek, že je nutné znovu si ten klíč připojit a znovu si ověřit totožnost. Ale možné to je. Bohužel zjistili jsme, že i tady existuje výjimka, že tato možnost není ve Windowsech. Tam ji z nějakého důvodu odebrali, protože zase ve Windowsech existuje zpráva nastavení PIN, která je přímo integrovaná do operačního systému, právě do toho systému Windows Hello. Takže ve Windows Hello je třeba jít do nastavení a do zprávy zabezpečení klíčů a nastavit ten PIN tam. Takže i tady prostě bude jiný způsob pro uživatele různých platform, což bude velice těžké uživatelům vysvětlit. Ale prostě jsme limitováni tím, co v tuto chvíli ty jednotlivé platformy, jednotlivé operační systémy umí. Tady je obrázek nějakého toho základního scénáře. My vlastně jsme to vymysleli tak, že prostě ten klíč si uživatel nejdřív standardním způsobem připojí, jak je zvyklý, už úrovně záruky značná. A teprve potom my vlastně jsme schopni detekovat, jestli ten klíč je typ toho klíče a jestli je možné si ho ověřit na úrovni záruky značná nebo vysoká. Takže vlastně po zvolení té aktivace toho připojení na služby státní správy se dostane uživatel do rozcestníku, kde si bude moct zvolit, jestli úroveň značná nebo vysoká. A vlastně po výběru teda té vysoké vlastně mu ukážeme, že si má nastavit PIN a jakým způsobem vynutíme ho vyžádat si PIN, teda vynutíme ho přihlásit se s tím PINem a ověřit totožnost vlastně některou z těch úrovní záruky. Tady jsem teďka projdu vlastně tři základní scénáře, který si myslím, že asi můžou nastat. První je, že jsou ty uživatelé, kteří vlastně už teďka používají IDEMKEY, mají ho vlastně aktivovaný na úroveň záruky značná a nebyli na checkpointu. Vlastně ověřili si ho třeba přes datovou schránku nebo přes mobilní klíče governmentu, přes jiný prostředek.
tak tyto vlastně uživatelé si v nastavení zvolí jako přidání vlastně dalšího prostředku do NIA nebo do propouští do státní správy, čím se právě dostanou na tenhle ten rozcestník, který byl na předchozím slajdu, a zvolí si úroveň záruky vysoká. Podle pokynu si vlastně nastaví PIN. Ověříme vlastně, že ten PIN je nastaven tím přihlášeným s PINem. A pak vlastně se ověří ta totožnost přes buď ten checkpoint nebo jinými prostředky na úroveň záruky vysoká. Důležité je říct, že vlastně ta úroveň záruky značná tomu uživateli zůstává. To znamená, on bude mít v tu chvíli jakoby dvě úrovně záruky. Když se bude přihlašovat z úrovní záruky značná, tak stále nebude muset zadávat PIN. Když se přihlásí ale z úrovní záruky vysoká, tak ho to vlastně vynutí zadat ten PIN s tím jedním klíčem. Druhý scénář, asi podstatnější, je, že i pro ty, bohužel, i pro ty, kteří uživatelé, kteří byli na checkpointu, tak to nejde jednoduše tak, že by si k tomu jejich stávajícímu nastavení přidali PIN a najednou měli úroveň záruky vysoká. To vlastně to je jako elevace privilegií, je to vlastně bezpečnostní riziko, je třeba ještě nějaké další ověření, že to je pořád ten samý užitel. Ale my vlastně nechceme jakoby nutit ty uživatele znovu chodit na ten checkpoint, tak jsme se s ministerstvem dohodli na scénáři, že vlastně každý takovýto uživatel bude moct si to ověřit na základě jednorázového kódu, který mi zašleme vlastně dopisem na adresu trvalého bydliště. A vlastně tento dopis rozešleme vlastně po spuštění toho test podpory pro úroveň záruky vysoká, bude to jednorázová akce. A vlastně uživatel jenom si vlastně, co obdrží ten dopis, tak si nastaví ten PIN a na té stránce, nějaké dedikované stránce si vyplní ten jednorázový kód a ověří se, že vlastně má už nastaven ten PIN a v tu chvíli se vlastně může aktivovat tu úroveň záruky vysokou bez toho, aby musel znovu na checkpoint. Pokud by samozřejmě nechtěl čekat na ten dopis, tak z toho předchozího slajdu je asi zřejmé, že vlastně to platí i pro tyto uživatelé, můžou jít stejnou cestou a znovu si na ten checkpoint dojít. No a pak je to ta třetí kategorie, který vlastně uživatelů, kteří doteď vlastně nemají připojený ten IDEM key nebo mají nějaký jiný třeba prostředek, tak ta je dost podobná v té první kategorii. Vlastně standardně si nejdřív ten uživatel ten klíč připojí a pokračuje právě tím, že si zadá ten PIN, s tím PINem se přihlásí a pokračuje na checkpoint. Tady v tom případě z důvodu určitý konzistence budeme postupovat stejně, že my tomu uživateli vlastně vystavíme obě ty úrovně záruky najednou. To znamená, opět bude platit to, že uživatel bude mít jak úroveň záruky značnou, tak úroveň záruky vysokou. A v těch běžných případech v 99% nebude muset zadávat ten PIN pro přihlášení. Možná jste zaznamenali, když jste přicházeli na konferenci, že máme tam stánek, na kterým by měl být k dispozici i checkpoint, takže je možný vlastně si pro ty, kteří nikdy vlastně neměli moje ID, třeba si ho tam založit a hned si ho vlastně ověřit. Pokud přitom zároveň použijete ten IDEM key, ověříte se tady na checkpointu, tak budete vlastně připraveni vlastně a na tu situaci, kdy vám dorazí ten dopis a můžete si vlastně v momentě, kdy to spustíme, ověřit okamžitě vlastně nastavit tu úroveň záruky vysokou. Drobná poznámka pro ty uživatele, kteří už vlastně nějaký jiný prostředek mají a budou si přidávat teďka ten další IDEM key, tak dejte vlastně pozor, když si připojíte ten bezpečnostní klíč, tak abyste si odškrtli tu volbu používat klíč pro přístup ke službám veřejné správy, protože my tam máme implementovou takovou zkratku, která pokud to zaškrtnete a vlastně ověříte si to při přidání klíče již napojeným nějakým jiným klíčem nebo naší mobilní aplikací, tak vám to hnedka vlastně aktivuje přístup a vlastně uvede se tam, že to bylo ověřený tím jiným klíčem, že to nebylo ověřený na checkpointu. To znamená, abyste byli vlastně připraveni na tu situaci, tak my potřebujeme to ověření na checkpointu
A to je právě třeba, k tomu se třeba dostat právě tím, jako obejitím tyto zkratky a zvolení vlastně jiné možnosti ověření totožnosti. Tak vlastně my jsme vlastně tyhle ty všechny scénáře napojení jsme jako museli implementovat a poslední věc, kterou jsme vlastně museli implementovat, je napojení na NIA. Už jsem říkal vlastně na té konferenci, my jsme dlouho diskutovali s ministerstvem, jestli je opravdu nutné, aby jsme vlastně v té nabídce měli dvě položky, přihlášení na úroveň značná a přihlášení na úroveň záruky vysoká. Bohužel neposunuli jsme se tam příliš. A i když si stále myslíme, že to dává smysl, tak i kdyby jsme to teď spustili, tak vlastně NIA to jinak než takhle neumí. To znamená, museli bychom to zařadit do nějaký roadmapy změn v NIA a určitě se nejedná o věc, která bude hotová prostě dřív než někdy třeba v půlce příštího roku. Takže my zatím jakoby nevzdáváme tu snahu, aby jsme tam byli jenom jednou, ale prostě pro tuto chvíli tam budeme jako dvakrát. Bude tam prostě moje ID na úroveň začnou, Marie na úroveň záruku vysoká. A v případě, že uživatel se přepojí na úroveň záruky značná nebo vysoká, tak tam bude mít dvě položky. A vlastně on musí, pokud má jenom úroveň záruky značnou, tak je třeba, aby kliknul na tu úroveň záruky značnou. Pokud má i úroveň záruky vysokou, tak v zásadě může kliknout na oboje, protože on má vlastně obě dvě ty úrovně. Uvidíme, jak to uživatelé budou vnímat. Nemyslím si, že je to úplně intuitivní, ale bohužel ty naše argumenty nepadly na úrodnou půdu. Nicméně, pro nás to znamená i jakoby technicky, že jsme museli vlastně moje ID rozdělit na dva identity providery, de facto interně, a implementovat nějakou možnost rozlišení vlastně těch identity providerů v těch požadavcích, které přicházejí z NIA. Doufali jsme, že to uděláme standardně vlastně podle toho, jak je definovaný SAML, jak je definovaný ADAS vlastně podle toho level of assurance požadavku. Bohužel NIA je implementovaná, takže vlastně ten požadavek, ta úroveň záruky je definovaná už přímo o konfiguraci tím každým providerem, takže tahle možnost vlastně nefunguje. Tak jsme právě zkoumali možnost definovat to podle nějakého jiného issuer ID v tom požadavku. To vypadalo nadějně, ale vlastně našli jsme nějakou chybu v NIA, která nakonec ukázala, že tuhle cestou nejde. Tuhle cestou to nejde. Tak jako samozřejmě přislíbili nám, že ta chyba bude opravená, ale museli jsme se nakonec vydat cestou přes to cílové URL, na které vlastně oni ty požadavky posílají, že my podle toho rozlišíme vlastně, jestli máme odpovídat na úroveň záruky značná nebo vysoká. Zároveň vlastně jsme museli předělat ten náš systém tak, aby odpovídal na ty různé úrovně nebo jakoby pro ty různé dva identity providery různými certifikáty. To byl taky poměrně zásah do těch knihoven, které vlastně my používáme pro tu SAML komunikaci. A to bylo možná asi nejtěžší změna. Vlastně museli jsme implementovat různé identifikátory uživatele v NIA pro oba dva ty identity providery, to znamená vytvořit dva komunikační kanály do NIA pro stotožňování a pro ty dvě úrovně záruky implementovat, získávat dva různé identifikátory. No, jak asi tušíte, vlastně my jsme tu hlavní část měli nějak implementovat v září, trochu jsme se právě zasekli na implementaci toho připojení na NIA. Nicméně vypadá to, že už jsme snad všechny ty problémy, co jsem zmiňoval, překonali a pevně věříme, že vlastně nasazení do produkce proběhne do konce listopadu. Vlastně poslední slide týkající se tý úrovně záruky vysoká, co asi možná každého bude zajímat, je kde se to teda dá použít. Kromě toho těch dluhopisů republiky, tak vlastně ty dluhopisy republiky jsou jenom takový specifický příklad právě toho zákona o MLO, kde je přímo řečeno, že ta úroveň záruky vysoká je dostatečná pro ověření pro to AML, takže my doufáme, že se snad brzo objeví i nějaké další společnosti, které by umožňovaly třeba založit účet u nějaké fintechové společnosti právě přes NIA z úrovní záruky vysoká. Zatím teda bohužel o žádném takovém, o žádné takové službě nevíme.
od července vlastně příštího roku vstupuje, bude efektivní vlastně část zákona o právu na digitální službu, která přináší zajímavou věc, a to je legalizace podpisů. Nedávno o tom psal článek pan Petr Kanalupě, je to velice pěkně popsaný. Vlastně mělo by to být způsob, jak stát bude mít portál, do kterého si nahrajete nějaký dokument a vlastně přihlásíte se tam z úrovní záruky vysoká a výstupem bude ten dokument podepsaný na úrovni, která vlastně jako je uznávaná státem. To znamená, jakékoliv dokumenty, kde stát vyžaduje uznávaný podpis nebo třeba kvalifikovaný podpis, tak vlastně vy můžete získat takový dokument automaticky tím, že ten dokument nahrajete do tohoto portálu a přihlásíte se z úrovní záruky vysoká. Takže myslím si, že to bude dost zajímavý use case pro nějaké podepisování. Je samozřejmě otázka, nikdo pořád ještě neví, jak to technicky bude zrealizovaný, ale mají na to ještě půl roku, tak necháme se překvapit. No a pak samozřejmě zahraniční služby, až dokončíme notifikaci, existuje několik služeb, bohužel zatím není seznam těch služeb ostatních států, kteří také vyžadují úroveň záruky vysoká. Já teda krátce jenom zmíním na třech slajdech, jaký je stav vlastně toho notifikace. Tak vlastně, aby prostředek, který uznává nebo vydává členský stát, byl uznávaný přeshraničně, tak musí členský stát o to požádat a minimálně 6 měsíců před vlastní notifikací musí předat dokumentaci ostatním státům. A pak vlastně proběhne proces takzvaného peer review, kdy ostatní státy zastoupený v té cooperation network prověří všechny ty vlastnosti toho prostředku a vydají nějaké vyjádření. A teprve jako následně může ten členský stát oficiálně ten systém notifikovat. Aktuálně vlastně notifikovalo 14 zemí. Právě teďka před pár týdny dokončil proces toho peer review Švédsko, Francie a Malta, takže ten systém se rozšíří. A 27. září vlastně byl nastartovaný další kolo těch peer review, kde jsou další dva státy, Norsko a Rakousko. A zároveň jsme tam i my. Existuje vlastně webová stránka, která je taky dostupná přes odkaz v té prezentaci, kde je právě vidět aktuální stav všech notifikací. Vlastně na jim chvostu je vidět, že tam jsou tyhle ty tři vlastně státy v procesu notifikace. Je tam vidět, že vlastně Česká republika tam je s moje ID a s mobilním klíčem e-governmentu. Ten peer review proces vlastně spočívá v tom, že zástupci těch členů vlastně vytvoří tři pracovní skupiny podle jednotlivých oblastí a probíhají tři kola dotazování. Vlastně vždycky jsou dva týdny pro ty posuzovatele na poslání dotazů a dva týdny pro ty posuzovaný na odpovědi. My jsme teďka v prvním kole, obdrželi jsme 84 dotázek na oba dva ty prostředky, jak na moje ID, tak na Mac. Možná bych měl zmínit, že my notifikujeme všechny ty čtyři prostředky, co máme akreditovaný, to znamená nízkou úroveň, značnou na ten FIDO klíč a na moje ID klíč a vysokou na ten FIDO klíč. Předpokládáme, že konec toho procesu bude v únoru 2022. Jsou na to hrozně zvědaví hlavně zástupci FIDO Aliance, protože vlastně je to první vlastně větší posouzení. To bude mít právě velký dopad i pro další země, pokud by se to povedlo, že můžou si ten FIDO prostředek zvolit jako prověřený. Takže tím já končím. Děkuji vám za pozornost. Nevím, jestli jsou nějaké dotazy. První dotaz, možnost použití na Chrome, vlastně znamená, nebo pouze Chrome. Neskoušeli jsme Brave, ale Edge určitě ano. Jak je možný na úrovni vysokou elevovat pomocí občanky? Ano, tak e-občanka samozřejmě patří do té skupiny, co jsem zmiňoval, že ověření totožnosti může proběhnout jakýmkoliv jiným prostředkem na úrovni záruky vysoká, to znamená buď e-občankou nebo tou kartou první certifikační autority. PIN má jaké délky, parametry, tak vlastně ze standardu FIDO je řečený, že PIN musí být minimálně délku 4 znaků. A nemyslím si, že je tam nějaký
myslím si, že to musí být čísla teda. A teď přiznám se, že... No, myslím si, že to musí... Jako vždycky jsem zkoušel čísla, teď se s vámi jako možná vyzkoušejte. Nevím, nevím přesně, jestli se tam podaří dostat písmeno, ale myslím si, že ne. Jak se připravujete na novelizaci eIDASu? Tak samozřejmě jsme zvědaví, jakým směrem se to povede. Myslím si, že tím jedna z vlastností toho eIDASu nebo té nové peněženky, která se připravuje, je, že vlastně bude možné ji inicializovat pomocí notifikovaného prostředku na úroveň záruky vysoká. No, to je přímo řečeno vlastně v té novele eIDASu. To znamená tím, že budeme mít úroveň záruky vysoká, budeme mít notifikovaný prostředek, tak já myslím, že budeme připraveni minimálně na to, aby bylo možné vlastně z moje ID jako si tu peníženku jako na, nastavit. Dobrý den, mě by zajímalo, jak funguje, nebo se mi nezdá zabezpečení moje ID.cz. Já se tam v podstatě přihlásím před 14 dny a za 14 dní si otevřu browser a jsem pořád přihlášený a mám přístup měnit údaje, což se mi zdá jako docela jako nepraktický. Teď jsem si třeba otevřel moje ID, kde jsem byl přihlášen před 14 dny a jsem normálně, můžu editovat cokoliv. Že tam neexistuje aspoň nějaké automatické odhlášení nebo něco takového. Přeci jenom tam jde o bezpečnost, no. No určitě, jako nevím, jestli tam hraje roli několik věcí. Jednak, jestli jste si zaškrt jako nějaké to trvalé přihlášení, předpokládám, že možná, že ne. Druhá věc je, mělo by to fungovat tak, že když ten prohlížeč zavřete, že vlastně se smažou ty cookies, ale máte pravdu, že jakoby řešili jsme tohleto, že existují různé prohlížeče a různě nějaké agresivní nastavení kešování a že někdy uživatelé říkají, že i když zavřou prohlížeč a otevřou ho znova, takže tam ta cookie pořád zůstává, jo. Takže ještě jsme, jako neskoumali jsme to detailně, mně se to ještě nepodařilo nějak nasimulovat, že by to stávalo, ale jestli je to tak běžný, tak se na to určitě podíváme díl. Ale mělo by to fungovat standardně, jako to bývá u všech služeb, že pokud zavřete vlastně prohlížeč, tak by vás to mělo nutit znovu se přihlásit potom.